sága pokračuje, poslední díl této trilogie a chci vás vzít do závěrečné části toho, co tady můžeme prožívat. Pokud jste neviděli předchozí díly, tak se na ně můžete podívat, protože třeba bude jasnější to, o čem mluvím, a já taky nechci teďka už tolik mluvit o těch věcech, o kterých jsem mluvil, to znamená, budu se snažit dávat míň záběrů, schval a tak dále, proto aby jsme spíš vstoupili do toho nějakého nového nebo dalšího. Je pátek a je vlastně závěr té první konference, toho prvního tréninku, té první části. A bylo to tak o rozeslání. Jedna z myšlenek, která mě velmi jako zaujala. Bez modlitby se církev stává neziskovkou. To znamená, že nezískává lidi pro Ježíše. Modlitba je prostě klíč v naší církvi a když ji neděláme, tak sklouzneme do hrozně povrchového života v církvi. Do jenom prostě sociální práce, do filozofické nauky, do všeho tohohle. To je to, co nechceme. Nebo aspoň myslím, že to nechceme. Přímluvná modlitba je tím klíčem. Modlit se opravdu za to, aby se dělo to, co Pán Bůh chce, aby se dělo. Cyril John měl vyučování, ve kterém dával spoustu příkladů z Božího slova, kdy apoštol Pavel říká, prosím vás, modlete se, ať to, co říkám, přináší užitek. A tak dále, a tak dále. A celý to bylo takovým rozesláním, o takovým jakoby zvednutí nás, jako hele, pojďme to jako opravdu žít. Pojďme věrně kráčet v tom, co nám Bůh dal. A teďka tady taky probíhaly různý slova od lidí. To znamená, že jsme se modlili a pak se řeklo, hele, kdo jste něco vnímal, pojďte se sdílet. Ale hrozně zajímavý jeden příběh z toho řeknu. Přišel borec a říká, vnímám, že Pán Bůh chce založit prostě tady tuhle skupinu přímluvné modlitby v Portugalsku. A mluvil tak jako nadšeně. A pak ten Cyril říká, to je super, že ti Bůh něco dal poznat. Ale je potřeba taky tohle dělat jakoby ve spolupráci s dalšíma lidma, s potvrzením kněze, s dovolením místního biskupa a tak dále. Kdy vlastně jakoby to není o tom, že my teďka poblouzně budeme někde něco jako dělat a lítat. A i to, jak jsme včera byli ve Vatikánu, to není o tom jako poblouzně někde prostě jako se jít teďka jako na vlastní pěst modlit. Ale jde o to hledat, Pane, k čemu mě zveš? A pokud mě k tomu zveš, Bože, ty, tak prostě jakoby nechci jít mimo požehnání církve. Jestli je to trošku srozumitelný. No, tak to jsem takhle chtěl jako sdílet na začátek, že vlastně to fakt je o tom jako teda vstoupit do těch věcí, vstoupit do té služby, ale zároveň ne zběsile, ne bezhlavě. A to, že mě Bůh k něčemu zve, ještě neznamená, že to teďka mám začít dělat. Král David byl pozván k tomu, aby byl králem a trvalo kolik? 14 let, než se stal králem. Prostě někdy nás Bůh zve k tomu, že nás na něco připravuje a zve nás k tomu postupně. A zve nás, aby jsme začali postupně. Takže zkusím opět zaznamenávat, co se tady děje. Teďka se tady taky trochu mění lidi, že vlastně někteří teďka od pondělí do pátku a končí a někteří teďka zase od pátku do neděle přijíždí a pár z nás je tady, co tady zůstáváme. Takže se tady taky jako teďka vystřídá spoustu nových lidí a uvidíme, co to přinese a jaká bude teďka ta další akce. Takže pokud chcete, tak sledujte tohle video a aby vám nic neuniklo, abyste viděli, jak to bude probíhat, protože já sám jsem na to zvědavý. Tak. Takhle jako záběr oběda jsem si říkal, to jsem vám ještě nenatočil, tak abyste věděli, že i jako jíme, to je taková velká hala, ve které to probíhá. Podělím se o jeden příběh, který je z kategorie těžko uvěřitelné, ale říkal to biskup a biskupové by neměli lhát. A i když je to šílený, tak se mi tomu chce věřit. Pan arcibiskup Francis, který tady víckrát mluvil, tak měl závěrečnou mši toho prorocké přímluvné modlitby. A mluvil o tom, že my se máme prostě modlit za lidi a říkal, hele, jak často prostě jedeš v autobuse, potkáváš lidi na ulici nebo v letadle a to, tak se prostě jenom modli. Prostě ty lidi pozvedej před Boha. A nemluvil o tom, jakože říkat to těm lidem, ale jenom prostě se modlit za ty lidi, přimlouvat se. Vlastně fakt jako bejt ten přímluvce, který pozvedá všechny okolo k Bohu. A říkal, začal to tak nevinně, říkal, mě tatínek naučil takovou věc, když jsem byl malej, bylo mi 9 let a zbudil jsem se v noci, tak mi tatínek říkal, no tak to tě Bůh budí proto, aby se za někoho modlil.
aby se za někoho přimlouval, že někdo na světě to potřebuje. Tak jsem to začal dělat, tak jsem se začal modlit, říká ten arcibiskup. Tak prostě pokaždý, když jsem se v noci zbudil, tak jsem se modlil za někoho. A potom říkal, no a já to teďka neřeknu přesně, ale přesto si myslím, že věrohodně, i když neřeknu přesně ty věci. No a potom jsem jel, poprvé v životě jsem byl někde na nějakým výjezdu, letěl jsem někam do nějaké země. A tam jsem potkal člověka, který se mu přiběhl a říká, vy jste se za mě modlil. A já mu říkám, ne, to jako není možný, já jsem nikdy nebyl ve vaší zemi, vy jste nikdy nebyl v mé zemi, technicky to není možný. A ten člověk říká, ne, vy jste se za mě modlil, já jsem měl nějaký těžký čas, měl jsem těžký období. A vy jste přišel, vložil jste na mě ruce a najednou se prostě něco proměnilo, najednou se jako něco změnilo. A arcibiskup říkal, no, tak jsem si říkal, tak to je jako zajímavý, ale asi si mě s někým spletl, že potkal někoho podobného. Potkal někoho, kdo vypadal jako já. A pak, že při nějaké další příležitosti letěl někam do Brazílie a že tam se bylo nějaké setkání, kde se potom modlil za lidi a přiběhla k němu nějaká ženská, něco do něho začala portugalsky hustit a valila do něho a on jakože jí nerozuměl, takže ji požehnal a poslala pryč. A ona, že pořád mu něco jako říkala. A tak potom si zavolal nějakého kněze, který jako aby to vyřešil. A ten kněz mu potom říkal, co tady ta žena říkala. A ta žena povídala o tom, že když pár let zpátky nebo pár měsíců měla nějakou velmi těžkou situaci a že jako měla sebevražedné myšlenky a opravdu těžkosti. A tak když usínala, tak přišel tady ten kněz, požehnal jí a najednou prostě, že jí to jako velmi pomohlo, že přišla útěcha, přišla úleva, přišlo prostě proměna té situace. A ten arcibiskup říká, to je nemožný, abych tu ženu předtím potkal. A ona tvrdí, že někdo, kdo vypadá jako já, tam přišel, aby jí požehnal, že se něco změnilo. A říkal, já jenom říkám tady, řekl jsem vám 2 příběhy a mám jich mnohem víc, kdy jsme pozváni k tomu přimlouvat se, jsme pozváni k tomu se modlit, jsme pozváni k tomu, aby jsme prostě žehnali lidem. A já, jako je to pro mě jako ujetý, i když jsem podobný příběhy už slyšel, že jako opravdu je možný, aby někdo měl takovouhle zkušenost a ten arcibiskup to prostě neříkal proto, hele, poslechněte si moje nejlepší svědectví, ale říkal to ve smyslu, no tak se modlete, protože to je to, co máme dělat. Modlete se, protože to je to, co je to potřebný. Protože modlit se, přimlouvat se za lidi je to, co způsobuje, že přichází Boží království na tenhle svět. A tak prostě, vrať se, kamerko, halo. Čudličky. A ten arcibiskup prostě jenom nás jako povzbuzoval k tomu, že my jsme posláni k tomu, aby jsme přinášeli boží věci na tenhle svět. A tak to bylo jako moc hezký. Moc hezký. A teďka začalo vlastně to druhé setkání, ukážu vám program, ale je to setkání jako modlitebních skupin. To setkání se přesunulo do spodního patra té budovy, kde jsme byli předtím, takže to je taková aspoň změna prostředí. A co bylo zajímavé, tak mluvil tady opět ten Pinos Scafuro, což je moderátor Zacharis, což je vlastně ten jakoby zodpovědný teďka za tu mezinárodní službu charismatické obnovy, o které už jsem mluvil dost. A měl pozdrav a potom se modlilo a vlastně bylo zajímavé, že se tam jako, to jsem natočil, protože se tam modlilo latinsky Veni Creator Spiritus, přijď Duchu Svatý, tak to bylo jako zajímavý čas té jednotící modlitby celé církve a vlastně tak to všechno začalo. To zvolání přijď Duchu Svatý je to, co je to klíčový a tak to má být. Takže toliko tak tenhle pozdrav, jenom jsem chtěl říct i jako šílený příběh, protože prostě opravdu jako Bůh může cokoliv. Když Bohu není nic nemožné, tak v tom slově nic je obsažený všechno. Takže Bohu není nic nemožné, on může všechno. A tak jsem to, jako fakt jsem povzbuzený tím, že opravdu se to jako to. A potom, no, to už nebudu říkat. Příběhy. Modlitba je jako něco velkého. A prostě fakt je to něco, k čemu jsme pozváni. Tak. Tohle
Tohle setkání je teda pro modlitební skupiny. U nás používáme spíš ten výraz spolčo, nebo modlitební společenství. Takový to máš spolčo a pak se bavíme o tom, jaká je náplň, jak to probíhá tak, ale přesto je to prostě nějaký jakoby základ toho křesťanského života. Prostě žít v nějakých těch malých skupinkách, v nějakých těch buňkách, v nějakých těch prostě modlitebních setkáváních, ať se to jmenuje jakkoliv, podstata je ta jedna. A to je prostě jakoby žít nějak tu víru, nejenom jakože účastnicky, že já přicházím do kostela, ale vlastně protože se zapojuju a modlím a nechávám proměňovat a to se pravděpodobně musí dít v nějaké malé skupince. Teď jsem si jenom vzpomněl, že někdy církev je jako fotbalový zápas. Že několik tisíc lidí se kouká na to, jak tam 11 chlapů běhá po hřišti a nutně potřebují vystřídat. Někdy vlastně jakoby církev je o tom, že jako koukáme na těch pár, jak jim to nejde a fandíme jim, aby jim to šlo víc. Ale ten ideál je o tom se zapojit. A o tom byla i ta první přednáška, která vlastně vycházela z konce 2. kapitoly Skutků apoštolů od 42. 3. verše. O tom, co to je společenství. Mimochodem doufám, že tady tyhle vlogy taky vedou k tomu, že nějak jste v kontaktu víc s Biblí, takže si to přečtěte. 2. kapitola Skutků, 43. verš. Co to bylo to první společenství? Že opravdu jakoby žili spolu, že společně byli na té cestě, protože prostě církev funguje jako společenství. Já vím, že je to základ, ale prostě jako je to důležité znovu si uvědomit, že prostě individualistická víra nefunguje. Věřit sám v jednom je strašně těžký. Život ve společenství je náročný, ale život bez společenství je nemožný. Takže prostě potřebujeme víru prožívat nějak v tom společenství a učit se to, jak to spolčo dobře žít. Zde ještě podívám na nějakou poznámku, co jsem si k tomu zapsal. Jo. Hodně se taky řešilo to vlastně, že má to být modlitební společenství, modlitební skupina a ne hudební skupina. Že někdy vlastně můžeme ujet do toho, že se jakoby dá důraz jenom na to, že my tady se scházíme a zpíváme. Ale hudba má vést aby mi pomohla chválit Boha. Ale pokud mi hudba nepomáhá chválit Boha, tak je něco špatně. Takže má to být o té chvále Boha, která ale není nutně s kytarou. Hodně se řešilo, jak zvládat právě systém versus rutina. My potřebujeme žít v nějakém systému, ale musíme si dát pozor na rutinu. A že prostě církev funguje ve společenství. Já jsem ještě chtěl ukázat program. Ta přednáška byla jako dobrá. Jediný co, tak prostě byla ve španělštině, takže jsem měl sluchátka. Já jsem zatím to nepotřeboval používat překladatele, protože všechno bylo v angličtině, ale jinak se tady všechno překládá do angličtina, italština, španělština, francouzština. A ty jazyky, o kterých jsem, kromě angličtiny, tak vlastně chudáci všechno měli překládaný, což prostě vždycky je trochu na prd. Podíváme se společně na program. Takže jsme tady, jenom abyste jako věděli, jak to probíhá. Doufám, že to je aspoň trochu čitelný, aspoň trochu vidět. A jsou tady zase ti přednášející. Teďka mluvil tady ten Andres Arango. Je tady Michelle Moran, tu možná znáte, ta je z anglické komunity Sion a bývala i víckrát v České republice a byla to vlastně šéfka toho ICRIS, toho předchůdce Charis. Je tady potom nějaký pán z Afriky, toho neznám, ten se jmenuje Sakity, paní Katy Roldy. A pak je tady ten biskup Josef, který je pomocný biskup z New Yorku. Tady vám ještě ukážu ten program. A tady tohle ten, o kom jsem mluvil už včera, a to je Hadrian Williams, je to kapucín, asi dobře tomu rozumím. A tohle jako je velmi zajímavý řečník, který mě jako velmi zaujal svojí jako plameností a je to jeden jako z jako lidí, který mě jako nějak zaujal, tak ho i sleduju na Facebooku. Takže tady máme nějaký další program, ale chvály, vyučování, chvály, modlitba a k tomu nějaký chvály a do toho trošku modlení. No, takový klasický program prostě na tady těchto setkáních. Co jiného tady čekat, co jiného tady dělat. Takže to je to, co nás tady jako čeká. Teďka byla druhá mše, která je vlastně zahajovací téhle akce. A tak jsem šel si poslechnout kázání, který měl zase biskup Francis, ale kázal moc pěkně, ale tak jsem šel jenom na kázání a nebyl jsem úplně na celou mši, takže jsem si dal chvilku volno a teďka už bude jenom večeře a konec dnešního dne.
A lidi přijeli a jsou plní nadšení a očekávání a energie, zatímco já už jsem takovej, že jsem takovej trošku žvejklej, protože ten program je prostě náročný, ale tak se snažím teďka jako soustředit, ještě potřebuji dotáhnout některé věci, jako co potřebuji udělat ještě mimo tady tu konferenci, takže prostě to. Ale těším se na ten čas, těším se na to, že to bude zajímavý a je to prostě prostředí modlitby, je to prostředí, ve kterém toužíme se setkávat s Bohem víc a víc a to je prostě něco, co samo o sobě je jako fakt proměňující. Nebo aspoň já to tak vnímám, že to je to, co prostě chci, kde se chci držet, kde chci trávit čas v Boží přítomnosti. A Boží přítomnost je ve společenství církve. Tak, jsem to řekl takhle. Ještě myšlenka na dobrou noc, nebo aspoň pro moji dobrou noc. Víte, proč mnozí z těch, kteří jsou v nějaké službě, nejsou na téhle konferenci? Protože jsou v té službě. A víte, proč služba mnohých je jalová, neúčinná, únavná, neefektivní? Protože nejsou na konferenci, jako je tato. Já tím chci říct, že je moc dobře, když sloužíme a děláme ty věci, ale zároveň je potřeba občas nabrousit sekeru. Přemýšlet, jak můžu sloužit efektivně, jak se můžu nějak vzdělat, jak se můžu posunout, jak můžu jakoby upgradeovat svoji službu. Já teď nemluvím o těch chronických vymetačích konferencí, který potkáte na všech konferencích světa, ale nikdy je nepotkáte ve službě. Mluvím o těch mnoha svatých lidech, kteří dělají svoji službu a jsou v tom jakoby sloužení, v tom ministry, na misiích, v evangelizaci a tak. Ale vlastně jejich služba by byla efektivnější, když by byli tady na téhle konferenci. Troufalá myšlenka, nebo já nevím, co tím vlastně, nebo chci to tak jako podělit, že si myslím, že je potřeba strašně hledat tohle vyvážení mezi tím, jakoby kdy studovat, kdy čerpat, kdy se formovat a kdy předávat dál. A jedna z věcí, nad kterou přemýšlím často a proč vlastně jsem rád, že mám aspoň trochu, ale ne moc, ale trochu se snažím mít jako všeobecný přehled o světě, trochu tady tomhle, abych potom věděl, co studovat, abych věděl, co jsou ty konference, které za to stojí, abych potom věděl, kam se vyplatí vyrazit a kam zase třeba úplně tolik nemusím, protože tohle už jsem slyšel. Abych tušil, který knížky číst a který za to třeba tolik nestojí. Abych mohl jít po těch primárních zdrojích v těchto věcech. Přemýšlím nad tím, že vlastně mi přijde škoda, že jsem tady jedinej z republiky. Jako, já tady nejsem za republiku, nejsem tady reprezentant České republiky, ale myslím si, že mnoho lidí by bylo inspirováno, osloveno třeba skrze tady tuhle konferu a skrze další věci. A já jsem hladovej a uvědomuji si, že mám jako jednak prostor čerpat a Bohu díky za to. A zároveň prostě jakoby mě to opravdu teďka nějak jako, myslím si, že mám takový období, kdy mám jako víc času čerpat, než sloužit. I mimochodem věkem, protože prostě jsem jako mladý ucho a ty velké věci třeba přijdou časem. Ale zároveň se snažím každou tu jednu konferenci, všechno to, kde jsem, jakoby rovnou nějak žít, implementovat do života, rovnou nějak prostě jakoby dávat do toho života. A přijde mi nějak jako důležitý o tomhle přemýšlet a hledat to, jak tyhle dvě věci propojit. Jak to ježdění na konference zužitkovat při ježdění z konferencí, ale zároveň kdy jakoby se nebát jako čerpat a nebát investovat. Já investuju jakoby čas a prostředky do toho, abych mohl růst, proto v prosinci snad poletíme do Brazílie nebo kdy. A proto další věci a proto dělám nějaký online školy a tak. A dneska to bylo vtipný, protože jsem měl chvilku volno, tak jsem si šel poslechnout nějakou přednášku online, co mám do své školy. Protože prostě teďka vnímám, jako, že mám růst a že mám čerpat a přitom si úplně jako nemyslím, že bych nesloužil, ale snažím se, aby ta moje služba vlastně jakoby byla zefektivňovaná, když to řeknu blbě, tady těma všema konferkama a dalšíma věcma. Takže proč to říkám? Protože si myslím, že je jakoby strašně dobrý fakt jako nejenom řezat ty stromy, ale občas brousit sekeru. Ale na to, aby se jakoby, teď to řeknu jako hnusně, jo. Abys nabrousil kvalitní sekeru, potřebuješ kvalitní brousek. Abys jakoby nabrousil tu sekeru, která už jakoby neseká takhle nějaký sem tam stromeček, ale seká jako lesy,
tak potřebuješ hodně kvalitní brousek. Proto, abys abys postoupil, tak potřebuješ jakoby víc a víc, jo? Nebo já nevím, jestli to dává jako smysl. Tak takový jako noční sdílení nad tím, že mi přijde jakoby dobrý nebejt jenom ve službě, ale občas přemýšlet o službě. To jsem tak asi chtěl říct. Že vyučování pokračují o tom, jak žít ve společenství, jak opravdu jakoby žít společenství, jak se vytvořit prostředí, kde se nebudeme bát přijímat lidi, jak přijímat lidi, nebát se vlastně riskovat, dávat důvěru lidem, nebát se taky pozvat mladý. Bylo vtipný, že tady někdo říkal, hele, tak kolik z vás je tady jako 25 a míň a zvedlo se jako malinko ruk, opravdu málo. A že je prostě jakoby otázka taky toho, jak tady všechny, jakoby jak předávat ty věci, jo? Jak jako, aby to vlastně vydrželo, protože vidíme mnoho případů toho, že něco dobrýho jako je, ale za pár let vlastně není, protože se to nepodaří předat, protože prostě to je zase jako další těžká disciplína. Společenství má být prostředí, ve kterém se nebojíme chybovat. To znamená nebát se vlastně růst, protože bez chyb není růst. A taková jakoby myšlenka, která to prostě potrhuje, takže víra roste sdílením. Jsou věci, které nevyřeší tvoje osobní modlitba, ale vyřeší to společenství. Přišlo mi to jako dobrá myšlenka. Prostě to společenství je důležitý pro naši víru. Tak. A je tady taky zdůrazněný trošku ten mezinárodní rozměr. Teďka víc, že třeba přímluvy čtou různý národy. A bylo teďka jako hrozně vtipný a ono to vlastně souvisí s tím společenstvím. Seděl jsem u oběda s lidma, co žijou v New Yorku, ale jsou to tak, myslím, že se to jmenuje to Hispánci, prostě jakoby, že jsou latinskoamerického původu a z různých zemí a mluví španělsky. A vlastně tady ten biskup, o kterým jsem už trochu mluvil, tady ten, co je tady teďka na téhle akci, tak vlastně je zodpovědný za tady tuhle komunitu a že mají nějaký jakoby velký centrum, kde každý víkend dělají duchovní obnovy. A prostě jednou je to pro mladý, jednou je to o uzdravení, jednou je to takováhle, ale každý víkend jako jedou, prostě je to charismatický centrum, ve kterém oni působí. A nejlepší bylo, já jsem říkal, a jak tady máme ty chvály, tu modlitbu, tak jaký to pro vás je? A oni, jako dobrý, ale trochu pomalý. Já jsem si říkal, to je jako vtipný, jo, že on jsem říkal, jak to vypadá u vás? A oni mi ukazovali nějaký video, tak to vypadalo hodně podobně, jak když jsem byl v Brazílii. Prostě jako fakt jako divoce. A nejlepší na tom bylo, proč to říkám, protože pak na mě říkali, ne, já jsem mi říkal, jako tady tohle, to, co se děje tady, tak pro mnoho lidí z mé republiky je prostě jako moc. A oni, vážně, a jak jako vypadáte, když se modlíte? A normálně se jako ptali a já říkám, no jako takhle a teďka jsem ukázal prostě a oni, a to jako ani trochu netančíte? Přišlo mi to hrozně vtipný, jo? Že vlastně se mě tady lidi ptají, teda to jako vážně ani trochu, jako ani se nepohnete při té mši. A jakoby jasně, něco je kulturně, něco prostě jakoby je tady ještě na těch světových setkáních prostě je to vidět, jako ten kulturní rozdíl je opravdu jako znatelný, je opravdu jako velký v tom, že každý opravdu ty věci vnímáme jinak a že je to v pohodě, ale z druhé strany jako mi to přijde vtipný, jakože vlastně ta naše, jako to, jak my si představujeme, že máme vypadat při mši, to znamená usilovná zbožnost, pro některé jiné národy takhle vůbec nevypadá zapojení do mše. Tak jen taková myšlenka, kterou chci sdílet. Takže prostě jako zajímavý čas se zajímavýma lidma a my jdeme dál tady tímhle programem. By the way, he is sick, so we can keep him in prayer. Amen? I'm going to invoke you to Thank you, Jesus. Tak odpoledne byly 3 různý povídání a vypíchl bych myšlenku z toho posledního večerního, který měl ten biskup Josef, který povídal o tom, jak se dostal k charismatické obnově.
a říkal příběh, že prostě byl novokněz nebo prostě na začátku kněžství a že šel na nějaký setkání a teď mu řekli jako otče, tak veďte modlitbu. A on že říkal, tak co se mám modlit? a častokrát zmínil větu, to nás semináři neučili. A pak říkal, a to bylo velmi moudrý, řekl, chci vám jako biskup říct, prosím, mějte trpělivost s kněžíma a s biskupama. Oni tohle neslyšeli v semináři. Ale vlastně jako znělo to tak laskavě, nebylo to pohrdavý, jako ti kněží jsou úplně na nic, ale tak laskavě, že prostě prosím, mějte s nimi trpělivost, protože prostě tyhle věci jsou nový. A on říkal, je to teprve 50 let, učíme se to, posouvá se to, ale je to prostě něco novýho. A potom byla večerní adorace, kterou vlastně vedl on nejvíc, ale potom byli i další lidi, kteří to vedli. A bylo to jako velmi silný, prostě boží přítomnost, uzdravení, konkrétní slova poznání a tak dále, prostě jakoby fakt čas boží přítomnosti, něco, co mám prostě rád. Takže teďka tady se jde na večeři, takže tady lidi takhle už odcházejí z tohohle sálu. A já jsem jenom takhle chtěl krátce reportovat, ještě co bylo zajímavé, takže vlastně během toho tak se modlilo za 3 různé skupiny. Modlilo se za mladý, hranice byla nastavená velkoryse, takže jsem se ještě vešel do mládeže. Modlilo se za mladý a za budoucí generace, pak se modlilo za kněze a jáhny a potom za rodiny. A bylo jakoby, že prostě speciálně modlitby za tyhle oblasti, aby jsme přijali požehnání. A pak prostě procházelo s nejsvětější svátostí a jako, hele, jako upřímně, když biskup řekne, teďka se spolu se mnou modlete v jazycích za uzdravení tady tohohle problému, který teď vnímám, že Bůh chce uzdravit, to je takový jako moje přání, aby se dělo častěji. Tak jsem to zase řekl. Hezký večer. Já se ještě neloučím, pardon, jako hezký večer ve smyslu, já mám hezký večer. A vy mějte taky, ať už to sledujete kdykoliv, ale že se zase jako ozvu někdy. Ale už finišujem, nebojte, tento díl bude kratší, já si fakt věřím, že to bude kratší než ty poslední. Ale nechval dne před večerem a uvidíme, jak to dopadne, ale snad jo. According to Paul VI, then we can never retire. You cannot change your identity till the end. On the contrary, the older and maturer you get, the more your identity is strengthened. The greater will be your evangelization. Nedělní dopoledne bylo téma misie, evangelizace. To znamená, jak všechno to, co jsme teďka tady přijali, tak prostě opravdu přinášet do tohohle světa. Bylo připomenuto, že evangelizace nejsou akce, ale je to identita, je to životní styl, je to to, co prostě máme dělat. Je to to, k čemu jsme pozváni a to, co prostě by mělo být součástí našich životů. A mluvil ten pater Haidian, který má hodně intenzivní projev, tak jsem přemýšlel nad tím, že vlastně jako v něčem to bylo trochu jako náročný, že je to jako hodně silný a vlastně, že bych asi to takhle úplně nechtěl dělat, ale ten tak, že vlastně z začátku mi to strašně zaujalo, ale když to člověk má hodinu jakoby v téhle intenzitě toho, že on tam jako hodně poskakuje, no a vlastně nejsem dost podobný, no nevím, no tak to je jedno, ale jakože to je takový ten silný projev, takový to, že my musíme vyrazit do těch ulic, já to ani moc neumím, ale nevím, jestli to chci se učit, tak jenom nad tím jsem přemýšlel a jedna myšlenka, která mě zaujala, která i trošku shrnuje vlastně tohle všechno. Když sloužím, tak není to tak, že můj spolupracovník je Duch Svatý. Ale já jsem spolupracovník Ducha Svatého. Že Duch Svatý je ten hlavní a já se připojuju k němu. A není to tak, že já teďka tady něco budu dělat a Duchu Svatý ty se připoj, hele, tak teda udělej něco. My se nezhromažďujeme okolo charizmat, ale okolo Ducha Svatého, okolo Boha, který působí. Ale jakoby důležitý tady tohleto. A ještě mě zaujala jedna myšlenka, která byla při ranní modlitbě, kdy bylo řečeno, zkontroluj oblečení, které máš, jestli je to oblečení do dobré sezóny. Že Michelle měla to slovo, říkala, že možná to, co máš na sobě, tak není vhodný pro to, co se teďka děje okolo tebe. A mluvila o tom, že přichází žeň, přichází sklizeň a předtím, než přichází sklizeň, přichází déšť. Já úplně nejsem zemědělec, ale to říkala to tam paní. To znamená, že vlastně jakoby, že možná si byl zvyklý žít v suchu, ale najednou přišel déšť a je potřeba zkontrolovat svoje oblečení a prostě připravit se na tu sezónu, připravit se na to období, období.
která přichází. To znamená, to mi přišlo jako velmi zajímavý. A celkově já tohle video točím na tom záběru, tady na tomhle záběru jsme začínali týden zpátky pro vás, minimálně 3 hodiny zpátky, možná i víc. A celkově ten týden byl fakt jako moc hezký v boží přítomnosti. Já jsem strašně rád, že jsem tady mohl být. A bylo to prostě jako hezký v tom zažít církev tady tímhle způsobem. A byl to pro mě jako obohacující čas. A na závěr bych chtěl říct, že vám děkuju za vaši pozornost. Pokud byste chtěli, tak se nebojte ozvat. Pokud byste i chtěli nějaký jako doplňující materiály, otázky, nebo pokud byste chtěli vidět, jak vypadá podobná konference, ale u našich bratrů nekatolíků, tak mám jedno podobné video z podobné konference a mám ještě další záznamy, protože se snažím zaznamenávat ty věci i pro svoje nějaké obohacení, proto abych jako mohl nějak růst v tom, co Bůh dává do mýho života. Vůbec nevím, jestli je to tam jako vidět takhle ten kostelík, ale tady je to takhle jako hezký. Tak vás jako chci jenom říct, že se můžete ozvat. To tak platí jako obecně. A já bych na závěr vás chtěl pozvat do modlitby. A chtěl bych se modlit. A počkej, to mám napsaný. To bylo strašně chytrý. Jo. Hele, Ježíše nejde předat telefonem, ale může přijít tam, kde teď jsi. A za to se budu modlit. Boží přítomnost nejde předat kamerou, ale Bůh může přijít tam, kde teďka jsi. A já tě chci teďka pozvat do takového očekávání toho, že Bůh přijde. Protože když Boha neočekáváme, pravděpodobně to bude mít těžší, než když ho očekáváme, myslím tím Bůh. Takže vás chci pozvat do takové závěrečné modlitby, která bude prosbou o to, aby třeba to, co jste načerpali, nebo to, co Bůh chtěl dát, nebo prostě já nevím, ale aby prostě přišel. A za to se chci modlit. A říkal jsem si, že to ještě jako využiju tady našeho společenství, že teďka pustím záběr z naší, to je dneska nedělní závěrečná, nebo jedna z těch posledních závěrečných modliteb. A jenom teďka to nepouštím proto, aby se podíval, jak to vypadá, ale proto, abys vstoupil do modlitby. Zvu tě do toho, vstoupit do modlitby. Zvu tě do toho, vstoupit do toho, co Bůh chce ve tvém životě. A já všechno tady to natáčení, všechno tady to, proč prostě mám tady tuhle kamerku, jo, kterou mám rád, tak je vlastně jenom proto, abych jakoby se snažil pomoct lidem vstoupit do boží blízkosti. Protože to je ten klíč. Tak já tě zvu teďka, aby se zkusil, jestli to jde, stišit a ponořit do modlitby. A já se chci modlit za to, aby jsme mohli prostě zažít víc boží blízkosti, protože to je ten klíč. To je ten klíč k tomu všemu. To je prostě, o tom to celé je. Můj Bože, prosím, přijď teď. Přijď teď se svojí přítomností. Můj Pane Ježíši, tak já se teďka modlím za každého jednoho, kdo sleduje tohle video, aby mohlo víc vstoupit do tvé blízkosti, aby mohlo víc zažít tvoji blízkost, tvoji přítomnost. Pane Ježíši, já ti děkuju za každého jednoho. Děkuji ti za život každého, kdo tohle teďka sleduje. A děkuji ti za tvoji lásku k němu, že je tak veliká, tak osobní a tak konkrétní a jedinečná. Pane Ježíši, já tě prosím o to, abys přišel se svým požehnáním, abys přišel se svojí blízkostí, abys přišel s takovým jakoby ubezpečením o tvé přítomnosti. Pane Ježíši, modlím se, aby každý jeden mohl vstoupit do většího vztahu s tebou. Pane, pro to všechno, co jsem s tebou mohl zažít, já se modlím, aby každý jeden člověk mohl zažívat ještě víc tvé blízkosti, tvého působení. Pane Ježíši, děkuji, že přicházíš.
Děkuju, že se dotýkáš. Děkuju za to, co děláš a žehnám tomu, co děláš právě teď. Žehnám tomu, co teďka kdekoliv na světě, v jakýmkoliv čase děláš právě teď v pokojíčcích, obyvácích, kuchyních, autech, všude tam, kde někdo sleduje. Děkuji ti za to. Žehnám tomu, co děláš. A prosím víc, Pane, víc tvé blízkosti, víc tvé přítomnosti. Pane Ježíši, já se modlím o čerstvý dotek tvé blízkosti. To, aby jsme mohli vstoupit do toho, co ty pro nás máš nachystaný. Pane Ježíši, děkuji ti za tvoji lásku. Děkuji, že je tak veliká. Děkuji Ježíši za to, že tvoje láska nemá hranice. A prosím o tvoje požehnání pro každého jednoho, kdo tohle teďka bude sledovat. To vše se modlím pro větší slávu Otci i Synu i Duchu Svatému. Amen. Tak, přátelé, díky moc za sledování tohohle všeho a přeji vám, ať nesete požehnání, ať jste požehnaní a nesete požehnání dál. Mějte se hezky.